Při broušení hrán je důležitý dávat si pozor na úhel, který tam je nastavený a který tam chceme mít. Někdy to trvá 4 hodiny, někdy to trvá až do rána, záleží, jaký je sníh. Já bych to viděl tak metr a půl nad tou bránou to začít řešit. Tour plánovat tak, aby se bral zřetel na nejslabšího člena skupiny. Člověk míní, hory mění. Počasí na horách si prostě nevyberete, ani když vedle sebe máte někoho, kdo tomu extrémně rozumí. Sem tam se stane, že na horách zaprší nebo se oteplí, sníh pak dostává pořádně zabrat. Ale tady v Žičkách jsou na to připraveni, mají moderní zasněžovací systém a na všech sjezdovkách, včetně té s homologací FISK, dostatek sněhu. Při ski interkritériu v Žičkách tady mezi tyčemi řádil v juniorském věku Filip Trejbal. A účastník 3 olympijských her a juniorský mistr světa si to tady po letech znovu vyzkouší a my společně s ním. A nejen to, ukážeme i to, co je podstatné, správně si připravit lyže, aby byl oblouk nejkvalitnější. Filipe, co se ti vybaví, když se řekne Říčky? Tak mně se určitě vybaví žákovský závody, když jsem tady 98. a 2000 vyhrál absolutního vítěze, takže jednoznačně Říčky mám spojený se závoděním. Ty už nezávodíš? Já už nezávodím. Jaký největší úspěch by si píchnul? A to je taková velmi častá otázka a vždycky si lámu hlavu, jak na ní odpovědět, ale myslím si, že juniorský mistr světa z roku 2005, to je určitě... Vždycky je těžší vyhrát závod, než třeba uspět v nějaký těžší konkurenci a být třeba 10. Takže tohle já si cením asi úplně nejvíc. Co dělá Filip Trejbal teď? Já se věnuju především trénování mládeže a ještě se zabývám zlepšováním techniky amatérských nebo turistických lyžařů, kteří o to mají zájem a chtějí se zlepšit, co se týče lyžařské techniky. Dá se vůbec v našem pokročilém věku ještě zvládnout třeba slalom? Určitě, určitě. Já myslím, že nikdy není pozdě a kdo k tomu má nějaký aspoň trošku vlohy a je fyzicky alespoň trošku zdatný, tak to klidně může vyzkoušet a podle mě ho to bude bavit. Filipe, jedna věc je samozřejmě dobře lyžovat a druhá věc je také se o lyže postarat. Obnáší to broušení, hran, mazání skluznice a celkový nějaký postarání se o tu lyži, otřítý, spáskovat a tak dále. Při broušení hran je důležitý dávat si pozor na úhel, který tam je nastavený a který tam chceme mít. Takže správně nabroušený je to tak, pokud ta hrana je lesklá, po celé její dílce a tloušťce, tak poznáme, že ten pilník projel celou tu hranu po celé té šíři a dílce. Mazání je nejlepší provádět kapáním. Nakapeme vosk na lyži, zažehlíme žehličkou, necháme vystydnout. Po případě stáhneme plastovou cidlinou, vykartáčujeme, lyže spáskujeme a jsou naprosto připravený pro ježdění. Žehlička musí být nastavená tak, aby se vosk nepřepaloval, tudíž na každý krabičce vosku je napsaná teplota pro žehlení. A budeme žehlit stylem od špičky k patě a lyže musí být lehce prohřátá, nesmí být rozpálená ani studená. Tenhle postup bychom měli praktikovat nebo opakovat, nejlépe samozřejmě po každém ježdění. Dostačující by bylo před, když pojedu na dovolenou, na 5 dní si zalyžovat, tak to předtím namazat a potom. Jo, to,
to si myslím, že pro tu lyže je dostačující. Míň už je takový zničující pro tu naši lyži. Závodní lyže mají různý druhy a různý hloubky struktur. Podle druhu sněhu, teploty a tak dále. U turistické lyže ta struktura není zas až tak důležitá. Samozřejmě, kdo by ji tam chtěl mít, tak to rozhodně pomůže. Vázání určitě by bylo lepší nechat nastavit nějakým odborníkem nebo v nějakým dobrým servisu. Nehraje v tom roli jenom váha člověka, ale samozřejmě taky jeho nějaká fyzická zdatnost, síla a výkonnost na těch lyžích. Už nás to, Filipe, potkalo ty tyče, poraď nějakou fintu, jak se do nich vejít a jak to udělat správně, když jsme úplně začátečníci. Tak, základ bude zatočit ten oblouk nad bránou. U brány de facto se oblouk končí a připravuje se na další oblouk. Jakmile se lyže překlopí na hranu, začneme do nich tlačit a ty lyže začnou zatáčet, jak se říká u nás, z kopce dolů. Jak daleko by měl být začátek toho oblouku? Asi bude záležet na sklonu svahu, ale obecně nějaký pravidlo. Já bych to viděl tak metr a půl nad tou bránou to začít řešit. V případě pomalejších reakcí možná i dva. Co s rukama? Ruce bych si nechal rozhodně vepředu, aby neblokovaly pohyb těla. Takže ruce si dá dopředu a od pasu nahoru zůstat de facto jako zalitej v betonu a nechat ty nohy jenom pod sebou fungovat. Tím, jak budeme mít ruce vepředu, tu bránu si jako kdyby odstrčíme, aby jsme ji dostali z té své dráhy a ta naše trajektorie potom bude kratší, takže pojedeme kratší stopu a budeme rychlejší v cíli. Jestli jsem se dobře, Filipe, dívala, tak ten tvůj pohyb je obráceně, to znamená pravá noha, levá ruka a obráceně. To si nedokážu představit, že bychom stihli v ten okamžik. Ono se to zdá na první pohled být obráceně, ale tím výklonem pánve a výklonem celého toho těla mimo tu osu, vlastně to potom je přirozený, že ta brána přijde na tu druhou ruku tak, jak má. Yes! Příšerná, to bolí. Snad ani nemůže být lepší. Takže nemluvíš pravdu. Dobrý. Jo, děkuju. Děkuju. Dneska jsme nakoukli do základu jízdy v tyčích a zase jako vždycky jsme sbírali body pro Hanku. Slalom nebo alespoň snaha o něj znamená v praxi obohacení našeho skóre o dalších 45 bodů. Zítra už snad bude o kousek líp, takže to, co jsme se dneska naučili, budeme moci uplatnit. Tady v Říčkách máme neskutečné množství možností. Ale počkáme si na perfektně upravené sjezdovky. Je jedním ze dvou lidí, kteří tady v Říčkách pravidelně sjezdovky upravují. Jirko, jak dlouho trvá, než se dají sjezdovky po ataku lyžařů dokupy? Někdy to trvá 4 hodiny, někdy to trvá až do rána, záleží, jaký je sníh, jaký je počasí. Když je prašan, tak to je určitě úplně něco jiného, než tenhle mokrý těžký sníh. Teďka sedíme ve 400 v parkové úpravě a na Bžecké stopě máme 100. To je taková malá kočička pro ty hřebeny. No. Ty 600, ta spotřeba na tu noc, když se rozhrnuje, tak může být klidně 250 litrů nafty za noc, někdy i víc, záleží, jak hodně to je mokrý, není to jak osoba. K čemu všemu může dojít, když ta rolba lítá na tom navijáku, na té černé sjezdovce? Problém vlastně snad ve všech střediskách, kde teda kluci na těch lanech jezdí, protože to lano není vidět a když ta mašina dělá někde pod ranou, a pak vlastně, když se s tou mašinou blíží nahoru, tak to lano vystřelí a když je tam pověšený na nějakých 4 tunách a švihne to, tak to je, když ho to vezme jenom po nohách, tak poletí, bude mít třeba, nevím, přeraženou nohu. Horší, když pojede na skutru, tak to pak je radši nemluvit. To je vlastně nějaký lotina. Tady v areálu máme 15 vrtulových děl. Na takový to opravdu základní, aby byl provoz, tak ty 2-3 dny na jednu sjezdovku, pak se to přestěhuje. Dělá se druhá, jde se takhle postupně a pak se vracíme, aby jsme dosnížili tu vrstvu metr, metr a půl. Tam jde o to, jaký je počasí, kolik je vody a na to je to všechno. No.
Polská služba na příjmu. Ahoj, prosím, máme hlášený úraz na Modré Světovce a měl by se jinak tomu úraz povede. Abychom se na sjezdovkách cítili bezpečně, je potřeba dodržovat určitá pravidla. Jaké je to nejdůležitější? Tak nejčastěji se porušuje asi pravidlo toho, že lidi nedodržují bezpečnost vzdálenost mezi sebou. Lyžař, který jede z vrchu, by měl vždycky dávat pozor na to lyžaře, který jede před ním a nechat dostatečný prostor při jeho předjíždění s obou stran. Lyžaři a snowboardisti by neměli na sjezdovkách zastavovat v zúžených místech nebo pod hranami. V případě, by tam už náhodou museli zastavit, tak se to místo snažit co nejrychleji opustit. V případě toho, že by lyžař nebo snowboardista přijel do místa, kde se stala nějaká havárie, tak by měl poskytnout první pomoc, pokud možno co nejdříve zavolat horskou službu nebo záchrannou službu. V případě toho, že ten lyžař volá horskou službu, tak je ideální volat číslo 1210 anebo přímo telefonní číslo v daném okrsku horské služby. My se za malou chvíli chystáme na běžky. Jak se chovat při takové hřebenové tůře? Tak určitě je dobrý si dopředu dobře naplánovat trasu, kterou půjdete. Vzít si potřebné vybavení, zohlednit počasí, které je venku, a sněhové podmínky. Túru plánovat tak, aby se dal zřetel na nejslabšího člena skupiny a podle toho volit délku té túry. Když si všichni sáhneme trochu do svědomí a začneme dodržovat pravidla bezpečného pohybu na sjezdovkách, bude to pro všechny zúčastněné perfektní zážitek, tak jako třeba dneska pro nás. Pokud ale přeci jenom máte lidí dost, stačí vyměnit široká prkna za úzká a vyrazit na hřebeny. Třeba na cestu Alojze Jiráska, která spojuje ty nejkrásnější partie Orlických hor a vyznačena byla už v roce 1921. Už za první republiky vyrostlo na hřebenech velké množství turistických chat, které slouží běžkařům dodnes. No a ti mají navíc jistotu, že hlavní magistrála bude v zimě vždycky perfektně upravená. Pohyb po horách je výjimečný v jakémkoliv počasí a v podstatě na čemkoliv. U plynulých třech dílech jsme si prohloubili dovednosti jak skelpinistické, tak sjezdařské. No a zbývá doladit detaily v běžecké stopě. No a když v běžecké stopě, tak jedině s olympijskou vítězkou Kateřinou Neumannovou. Tak zase za týden ze šumavského špičáku. Skol. Skol. Když si všichni sáhneme tak trochu do svědomí a začneme na sjezdovkách jednou. Když si všichni trochu sáhneme do svědomí a začneme používat pravidla bezpečnosti, vole. Když si všichni sáhneme trochu do svědomí a začneme na sjezdovkách. Když si všichni sáhneme trochu do svědomí a začneme dodržovat pravidla bezpečného pohybu na sjezdovce, bude to pro všechny zúčastněné perfektní zážitek z jízdy, tak jako třeba dneska pro nás. Soutěžte se Skihelpem, to začalo a můžete vyhrát hodnotné ceny. Otázka pro dnešní díl. Kolikrát závodil Filip Trejbal na olympijských hrách? Za A 3krát, za B 2krát nebo za C 1krát? Odpovídat můžete na www.skihelpemtozačalo.cz, kde se také dozvíte pravidla soutěže a následně správné odpovědi. Pro výherce jsou připraveny ceny, které do soutěže věnovala Norská móda, prodejce norských značek pro outdoor, sport a volný čas.